Na PlayStation Store řádí January Sale a pokud jste dostali konzoli PlayStation pod stromeček, poradíme vám v tomhle videu, co z těch slev konkrétně vybrat. Jdeme na to! Nabídku her otevíráme akčním RPG a hrou roku 2022 Elden Ringem. Pro někoho může být tenhle titul něco opravdu složitého, ale za takovou cenu se prostě vyplatí o něm zauvažovat. Vydejte se do světa The Lands Between se svou právě vytvořenou postavou a prozkoumávejte obří svět, ve kterém naleznete na každém kousku něco, co vás bude fascinovat. Probojujte se skrz dechberoucí dungeony a utkejte se s opravdu tuhými bossy. Kombinujte zbraně, brnění i kouzla a pokud přesto nebudete na zlo stačit, povolejte k sobě svého kamaráda a cestujte po říši společně. Ve hře strávíte klidně i přes 100 hodin. Horizon Zero Dawn je jedním z nejúspěšnějších titulů, který kdy na konzolích vyšel. Pokračování s podtitulem Forbidden West je teď na PlayStation Store za opravdu skvělou cenu. A pokud jste vůbec nehráli první díl, klidně mrkněte na naše shrnutí tady na YouTube. No a pak v klidu hrajte tu dvojku, nebo teda Forbidden West. V titulu strávíte desítky hodin, ale litovat nebudete jediné. Aloy se vrátí do postapokalyptického světa daleké budoucnosti a začne prozkoumávat vzdálenější místa, bojovat s většími stroji, ale též se seznámí s mnoha kmeny zapovězeného západu. Ve hře navíc najdete i české titulky. I párové hraní je samozřejmě velmi oblíbené. Na PlayStationu se můžete společně bát, zazávodit si proti sobě, případně se klidně i třeba pohádat při vědomostní soutěži. Tentokrát ale doporučujeme A Way Out. Hra je totiž v January Sale doslova za hubičku a přitom se jedná o velmi povedenou a oblíbenou kooperativní příběhovku. Tady se vžijete do role jednoho ze dvou mužů, kteří se chystají k odvážnému útěku z vězení. To, co začíná jako napínavý útěk, se rychle změní v nepředvídatelné emotivní dobrodružství, jaké jste dosud neviděli a hlavně nehráli. Ale pozor, titul je opravdu nutný hrát ve dvou, takže pokud k sobě nemáte parťáka, mrkněte po něčem jiném. Je nám jasný, že obdarováváni jsou hlavně děti a tak se hodí přihrát nějakou tu parádičku i pro ně. Nebojte, máme pro ně hned tři kousky díky Crash plus Spyro Triple Play Bundlu. Tyjo, kež by tahle edice ve slevě byla dřív, protože mně osobně to přijde jako opravdu super nabídka. Svou knihovnu si totiž rozšíříte hned o tři hry, i když mě napadá vlastně, že ještě o víc, protože hned první dva tituly v trojici jsou trilogie. Jo, zní to neuvěřitelně, ale je to tak. Přijměte epické výzvy ve třech hrách, které to všechno začaly. Crash Bandicoot, Crash Bandicoot 2 Cortex Strikes Back a Crash Bandicoot Warped. Prožijte znovu všechny své oblíbené momenty v jejich plně zremasterované kráse. V každé hře procházíte jako Crash Bandicoot různými úrovněmi a snažíte se zabránit doktoru Neo Cortexovi ovládnout svět. Nebo se vrhněte do světa roztomilého dráčka Spyra. I tahle trilogie nabízí původní hry v novém kabátu. Prozkoumávejte rozsáhlé oblasti a proskákejte se až do zdárného konce. Pozor, v každý úrovni musíte nazbírat různé předměty, bez toho se nikam neposunete. K dispozici budete mít i dračí schopnosti, tak si užijte jejich používání. No a posledním zástupcem tohohle balíčku je Crash Team Racing, což je bláznivé závodění po mnoha odlišných tratích. Na každé mapě jsou skryté zkratky a věřte, že občas budete zoufale hledat jen proto, abyste se posunuli alespoň o jedno místo v tabulce. Jenže krom hledání zkratek sbíráte po cestě i různá vylepšení, které lze použít proti svým soupeřům. Můžete je tak rozstřelovat, chystat na ně pastičky a podobně jim otravovat jízdu. Na výběr máte několik postav i herních režimů. No a teď něco pro celou familii.
Šapněte 4 ovladače a nastupte do pekelné kuchyně ke společnému vaření. V Overcooked s číslovkou 2 vaříte v sushi restauracích, ale třeba i v kouzelnické škole, nebo ve špinavém dole. Cestujte teleporty nebo po pohyblivých plošinách, šetřete čas házením ingrediencí po dynamických kuchyních, které se mění a vyvíjejí. Připravujte dorty, hamburgery, pizzy i další pochutiny. Tohle bude neskutečný chaos. Vybrali jsme pro vás jenom hrstku těch titulů, který jsou v January Sale, ale v popisku videa najdete odkaz, kde je kompletní nabídka, nebo jděte do PlayStation Store na svý konzoli, to je jasný. Projděte si to, protože některé ty tituly jsou opravdu za pěkný peníze a byla by škoda je v tom storu nechat. Mějte se fajn, užijte si zbytek Vánoc a těším se na vás zase příště. Čau. Running it.